Čusi, já vás vítám u našeho videa. Dneska tady máme video o mojich nových webových stránkách. Každopádně bude to kapičku kratší video, nevím jak to vyjde, prostě časově nebude to 20 minut. Takže protože ještě bych se chtěl omluvit, teď jsem nějak smatlal blbě slova, ale chtěl bych se omluvit za tohle světelnost. Mám to nastavený na plus 2 EV, ale prostě mám tady tmavou, mám prostě špatný světlo. A teď mi to potřebuji si prostě zase asi podívat, jak mi ty bílý světla je upokoje, nebo já nevím prostě jako. Ty koupil jsou boxy normálně už. Samozřejmě já nemám peníze, nejenom to se nebyla, to je jedno. Každopádně teda omlouvám se, protože teď je vlastně za 10 minut 6 hodin. Já jsem stával, teď mi konečně funguje Microsoft, to k tomu se dostanu později. Stával jsem dneska v 3:30, na to si taky ještě máme dneska energetickou bulku, ne? Máme si energetickou bulku, když už mám toho. O, takhle vypadá vlastně energetická bulka. Jo. Víte, energy. Jo. Tak a teď bych vám chtěl povědět o tom Microsoftu a potom ještě ký další věci o tom času. Microsoft je, že mi konečně funguje store, tohleto, kalkulačka, pošta, budíky, Microsoft Edge, jo, prostě tadyhle store, já nevím kolik, já jsem to smítal stokrát, asi já to je jedno, protože prostě všechno mi to funguje. Což je úplně top, prostě po této aktualizaci, jako pak to je nejlepší aktualizace, to kdy Windows byla. Protože mi konečně všechno funguje. I to nikdy, že mi to nefungovalo. No, ale to je na úvodní stránku Microsoft Edge. Vlastně, takže začínáme. Jo, můžu dát začítek a to. Takže vlastně všechno mi funguje, přehrávač, hudba, všechno, jo. Hudbáně to není ještě podstatná informace. Podstatnější je, že za nějakou hodinku zhruba cca bych měl být před barákem, no přesně za hodinku vlastně. Bych měl být před barákem, bude tam mě čekat děda s autem, hodí mě na nádraží s mým kufrem a s mým ruksakem, který mám moje věci. Na nádraží, kde bude čekat už Gimple a pojedeme na adaptační kurz na Kateřinu. To taky není podstatná informace, nebo to už je podstatná informace, ale ještě podstatnější informace je, že tohleto video vychází až po tom adaptačním kurzu, protože já to nestíhnu teď sestříhat během hodiny. Jo. Takže až po adaptačním kurzu vám vychází tohleto videjko určitě. Takže jo, takže tak prostě. Každopádně doufám, že jste se těšili tady na tohle videjko, protože už jste číhali do mýho popisku videa. Vždycky hned jako první odkaz mám dole webové stránky. Ukážu vám je zde na mobilu. Je to Pepa, pomlčka Krtek, pomlčka Kongost, Kongost, samozřejmě bez háčku, že na to, .webno.cz. Možná, že to bude ještě o kapku lepší. Na tom se ještě teď domluvám s webnodem, jo? Možná, že budete mít ještě lepší ty webové stránky. Každopádně, když si rozkliknete, tak zde vidíte, jo, prostě takhle klasická. Máte tady, jo, já vám to tady jako ukážu. Máte tady moji motorku a takhle jdete dolů, máte tady o mě, jo. Je to tak, že mi kvalitní na to. Takže já mám používat jednotlivý kategorii. Mám tam prostě Pepa Krtek Ongoš, takový jo, YouTube, Enter, Pepa Krtek Ongoš. O mě. Na sociální síti YouTube jsem druhým rokem a zatím mě to stále baví, jo. Tady máte informace o mě, jako o reálném životě nějaký, který vám můžu sdělit. Vytváříme kvalitní miniatury, máte tam napsané vysvětlení pro ty, co pro vás, co nevíte, co ta miniatura. Mám tady zajímavý video, pod tím mám tlačítko, na který když kliknete, to vás to přesměruje na toho zajímavý video. Je tam miniatura toho videa, je tam popis toho videa. Potom když si jdu dolů, to jsme jakoby v kategorii úvod, jo. Tak tam mám YouTube a pod tím mám tlačítko, klikněte zde na to, když kliknete, přesměrujete se na má YouTube. Chcete mě vidět mimo YouTube, kliknete na tlačítko s popisem Instagram, přesměruje vás to na můj Instagram. Dále tady máme o mě,
jakoby jo, tohle byl úvod a teď tady máme dále kategorii o mě. Mám tady dlouhé povídání o mém kanále. A jako mám tady nějaký, a potom tady mám jako program na natáčení, Instagram a tak. Přesně to, co mám v popisu videa, takže jestli nechcete jít na tu stránku, a čekujte popis. Tady mám služby, kategorii, tam prostě já vám vykonávám žádnou službu, nemůžu, já nejsem tady, abych vám na dvě hodiny časem se mnou dával 6 litrů, nejsem magor. Takže jsem tam prostě napsal Facebook službu, zařešili přes stránku LOL. Pod tím máte tlačítko s popisem LOL, a to když jdete přes mě vás na tu stránku na Facebooku. A potom mám napsal, že jsem tu pro vás. Ježíš, jsou se klepet, pozdě, vybral si ideální čas. A on tam napsal potom, jsem tu pro vás, tak se nebojte mě napsat pod video komentář. Jo, logika prostě 100%, jako jo, nechápu co tam. Já tam máme kategorii cení. To už je docela mě překvapivá kategorie. Tak jsem tam napsal, kolik toho mě stojí takovým úhledným písmem ceník. U mě je vše zdarma, že já nemám co platit, ještě nemám žádný trička nic, jako jo, takže tak. Mám tady kontakt, telefon 734, vězdička, děží 500, teď ne. E-mail je pro spolupráci, jsem tam napsal, mám tam můj e-mail a mám tam odkaz na můj YouTube, kde mě najdete pod ikonou služby níže přes Facebook nebo pod úvod přes Instagram, jo? Chcete mě kontaktovat, klikněte zde, teď nevím, kam vás to přesně do toho jsem zapomněl. Jo, jasně, přesměruje vás to na stránku o služby, kde máte tu stránku LOL a když kliknete na žítko, tak že jo, teda stránce LOL, logika, že jo? Tak se vrátíme zpět na úvod. Proto co právě nevím, co je to miniatura, že jo, miniatura je náhled, který vidíte, než kliknete na video. Myslím si, že stránky jsou kvalitně zpracované, i kdyby tady jako mi trochu překáží ta reklama toho webnodu, jako jo. To je jako, nezamlouvá se mi to, ale je to pěkný. Jako ty stránky jsou pěkně udělané, vyhrál jsem si s tím docela dlouho, dělám to ještě teď, takže pořád tak plnozu, jsem to mega nadšenej. Jo, takže Pepa, pomlčka krtek, pomlčka kongos.webno.cz máte hned jako první odkaz v popisku videa, takže to čekujte. Tak. A máte vždycky u každého videa hned jako první odkaz, protože já mám stále popisek videa, takže vždycky tam je máte. Tak, ještě je něco k těm obrázkům. Tady mám motorku, protože mě prostě baví jezdit na motorce, tady mám jako nějakou miniaturu tomu bal na YouTube, tady mám miniaturu nějakou paletní z toho mobilu, miniaturu toho zajímavého videa, jo. Pod složkou o nás mám takový dáreček, jako to už jsem měl přednastavený, a musel jsem to upravit samozřejmě, ale letěl jsem. Potom tady mám mě na vlogu stezka, jo, vlog stezka, mám tady miniaturu toho, jo, aby to bylo vidět, jakoby, jaký miniatury vytvářím. Facebook mám tady taky nahoře na úvodu, mám miniaturu z videa, jo. Takže na ceníku tam nemám žádnou fotku, tam mám takhle čistě oranžový. A to teď nepobere, jak mám vysokou expozici, já se snížím, jo, pardon. Jo, takhle, čistě oranžový. Si ho zpátky teda zvýším. A čistě oranžový. Potom tady máme kontakt a tam mám tady nějaký ty brabce, co jsem si tam mohl vybrat. To tam teď nevidíte, ale jsou tam takový u moře nějaký ptáci. Jo, a kontakt a to je všechno vlastně. Jo, takže to by byly ty fotky. Ještě bych chtěl zvýraznit tohle, co se moc lidí nezná. A se zase snížím já. Že takhle tady, když vyjedete. Jo, tak to je zase až moc nízký, já spočkejte. Tady, když máte ten, tak když tady kliknete na tu moji ikonku, tak vás to zvrátí zpět do úvodu. Jo, to bych taky chtěl zvýraznit. Zajímavá věda, tady máte podobné věci, ale to není podstatný a to je asi tak zhruba vše. Dole máte napsáno konec, jo, že to byste dali na konec. Myslím si, že je to dobře zpracované, mám to zpracované jak pro mobily, tak pro počítače, tak pro tablety, tak pro televize, pro všechno. Myslím si, že prostě ideální zkoušet. Vy co nevíte prostě, tak teď už víte. Čekujte popisek.
Jestli se vám video líbilo, tak samozřejmě like, jestli se nejsou další videí z tohoto kanálu, tak samozřejmě odběr. A vám můžu nás zazadit a zatím čuuu.